Gala večerem v Pražském národním technickém muzeu vyvrcholil 12.12.2023 jubilejní 20. ročník velmi prestižní celostátní soutěže Český energetický a ekologický projekt, stavba a inovace roku. Vypisovateli soutěže jsou Ministerstvo průmyslu a obchodu ČR, Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky. Dlouholetým organizátorem je společnost TopExpo.cz. Dámy a pánové, milí hosté, hezký večer. Vítám vás všechny na vyhlášení vítězů jubilejního 20. ročníku celostátní soutěže Český energetický a ekologický projekt. No, zaprvé jsem tady hrozně rád a jsou akce, kde člověk se cítí o něco více jako doma a někde o něco méně. Tady se cítím hodně jako doma. Zaprvé, protože jsem hrdým absolventem nejenom stavební fakulty, tady jsem zaregistroval, že nějaká stavební fakulta byla, ale i ČVUT. Mimo jiné mám hroznou radost, že můj kluk tam taky začal teď studovat, takže se tady i v tomhle krásném muzeu, které mám možná úplně nejraději ze všech, cítím hrozně dobře, zaprvé, protože je přiměřeně velké, jsou tady krásné věci, je tady vynikající pan ředitel, se kterým jsme se něco naspolupracovali v rámci mého angažma v roli ministra. Jsem rád, že jsme tady mohli nechat alespoň pár otisků. Že to je akce spojená s věcmi, které mi jsou blízké, jako jsou stavby, jako je energetika, jako jsou inovace, snad ani dodávat nemusím, ale jsem hrozně rád, že Míla Veselá, která je neúnavnou organizátorkou, vždycky mi uháněla jako ministra, tady organizuji tohle, tady mám tohle, zapojím mladé lidi, což je hrozně důležité, protože na to, že to je 20. ročník, tak klobouk dolů, protože když se něco dělá 2 roky, 3 roky, 5 let, je vždycky člověk nabitý entuziasmem a ono to obvykle funguje, ale dělat něco jednu generaci, dokonce možná i více, tak to už znamená, že člověk musí být opravdu velmi schopný, takže děláš to skvěle, Mílo, děkuji moc krát za to. Dámy a pánové, já jsem nesmírně rád, že můžeme zdejší dnešní 20. ročník udělování cen hostit a skutečně, jak už říkal pan kolega moderátor, tak samozřejmě jste tady na správném místě, protože Národní technické muzeum vychází z myšlenek Vojty Náprstka, také vlastně jeho nejstarší technické sbírky jsou doposavať zde v této budově uloženy a dokonce jsou i součástí expozice Technika v domácnosti a my se k tomu jeho odkazu hlásíme, protože Vojta Náprstek, když založil první české průmyslové muzeum v roce 1862, samozřejmě on pak pokračoval s těmi asijskými, africkými, americkými sbírkami, které znáte z Betlémského náměstí, ale on to měl vymyšlené tak, že sbíral tu žhavou současnost, to znamená díky němu, což je také všeobecně známo, tak vlastně v Praze byl předváděn poprvé šlapací šicí stroj nebo papinu v hrnec a tak dále a ty věci, které on koupil jako supermoderní, supernový, tak dneska po těch víc jak 160 letech, tak jsou zajímavé a dneska na ně koukáme s velkým obdivem. No a my v těch jeho šlépějích pokračujeme, takže když byste přišli do dopravní haly, tak tam uvidíte Eniak, první kompletní český automobil s výrobním číslem 3. Takže i tyto věci prostě jsou stále pro nás inspirativní, takže vítejte, jste tady na správném místě. Titul v kategorii projekty převezme pan Jan Kazda, ředitel společnosti Systerm. Pro titul v kategorii stavby přicházejí Vladimír Vojáček, starosta obce Milín, paní Jitka Bucharová za investora a pan architekt Aleš Brotánek z AB Ateliéru za projektanta. Titul kategorii inovace patří za inovaci úložiště energie aneb Middle Energy Storage. Společnost AERS, která patří mezi světové lídry v energetice, se zabývá inovacemi a vývojem a tento projekt právě je z jejich dílny. Teď budeme předávat další ceny partnerů.
Cílem soutěže je prezentovat projekty, stavby, technologie a inovace zaměřené na zvýšení energetické účinnosti a dosažení úspor energie. Soutěž podporuje konkurenceschopnost průmyslu a zlepšení životního prostředí ČR. Zvyšuje také zájem o studium technických oborů na univerzitách. To vše je v dnešní energeticky krizové situaci velmi potřebné. Soutěž má řadu podporovatelů, jejich loga si můžeme prohlédnout. Soutěž má tradičně také studentskou kategorii, jejímž generálním patronem je společnost Phoenix Group. Hlavním patronem je společnost Penta Real Estate. Právě tito jmenovaní sponzoři potvrdili význam soutěže pro jejich vlastní rozvoj a přislíbili finanční podporu také dalším ročníkům. Kategorie student se zúčastnili studenti 7 univerzit. Kritéria hodnocení projektů, které jsou posuzovány bez rozdílu v kategoriích, jsou komplexní přístup k řešené problematice, využití inovativních řešení a v neposlední řadě úroveň prezentace projektu. Já myslím, že tady to zapadá hezky do vlastně těchto prostor, protože v podstatě celá tahle budova je plná, řekněme, technických úspěchů, ať už teda studentů, tak samozřejmě dospělých jaksi vědců. A v podstatě nás to vede zejména proto, aby jsme právě propagovali individuální snažení studentů, protože prostě věříme, že tohle je něco, o čem by se samozřejmě mělo mluvit. Doufám, že novináři o tom budou mluvit, protože samozřejmě ta individuální snaha vede prostě k úspěchu a určitě bych jako o tom četl v novinách raději, než o tom, že se třeba jiní aktivnější studenti lepí k magistrálám nebo polevají impresionisty rajčatovým protlakem. Takže tohle je něco, co určitě rádi podpoříme vždycky. Velké poděkování vysokým školám, protože díky rektorům, děkanům a patronům, jako je tady pan Svozil a další, tak jsme mohli, ne my, ale porota, rozdělit mezi studenty 2 miliony 370 tisíc. Což si myslím, že je pro studenty úžasná vzpruha a věřím, že tomu tak bude i nadále. Děkuji všem. Součástí slavnostního večera bylo také vyhlášení dalšího ročníku této soutěže. Měl bych, doufám, že to říkám správně, mělo vyhlásit i příští ročník. Takže příští ročník bude 21. Český energetický a ekologický projekt Stavba a inovace roku. A protože jsem rovněž, jak asi tušíte, dělal i dopravu, tak bych chtěl rovněž vyhlásit 21. ročník České dopravní stavby a inovace. Patronát politických a oborových špiček a také představitelů vysokých škol zajišťuje soutěži Český energetický a ekologický projekt vysokou prestiž a široký mezinárodní rozměr. Společnost Top Expo děkuje všem partnerům této celostátní soutěže a těší se na další ročník v roce 2024.